modrou čáru. Lankův zákrok úplně zbytečný, Sotník se poslal na mantinel a dostane trest. No a teď ještě možná někdo další, protože to znamená pěstní výměnu názorů a Bitten dostává od Sotník se naloží, no. Ale okamžitě zpátky na nohu a tohle je pro sama Bittena samozřejmě voda na mlýn, ale parádní, parádní souboj. Dvouborců, kteří se toho tedy nebojí. To jsou bomby, které tam uděluje Bitten lotyšskému reprezentantovi a nakonec vítězí. No, to je prostě neskutečné, co sám Bitten zvládne. Jak ochotně odcestoval na trestnou si odpočinout, pohodička, ale tady respekt, on už byl na lopatkách, vypadalo to, že Sotník ho zvládne udolat. No ale pak to bylo celé úplně jinak. Ale pojďme od začátku. Tohle byl zákrok za hranou od Martina Langa. Když on se snažil nějak zásadně nepoužít ruce, ale bylo to nebezpečné. Tady musí rozhodčí posuzovat právě to nebezpečí. Šel hráč na mantinel a tady. Vidíte sami, Sotník má vše, zdá se pod kontrolou, ale Bitten jde na nohy a rozdává kladiva. Tady už v podstatě neměl kudy se dostat nahoru. Tam je důležité vlastně nepustit si hráče na svou úroveň. A Bitten rozdával jednu ránu za druhou, jednu pravačku za druhou. V pořádku, což je důležité, i když asi ne úplně, možná tam nějaké drobné zranění bude. Rozhodčí se ho snaží dostat na trestnou. Ale jestli není v pořádku zdravotně, tak nepůjde. Tady sam Bitten a společně s ním Martin Lang, který dostal tady ten první trest, který vlastně, nebo za ten svůj první zákrok, dostal trest za ten zákrok, který způsobil i ty následné záležitosti. Ještě jednou ten vítězný, oslavný tanec sama Bittena, který rovnou cestoval na trestnou lavici. Zdá se, že Sotník už je natolik fit, aby se přesídlil na trestnou lavici. No a pak uvidíme přesilovku kladenských rytířů. Každopádně ten rozdílový trest je tedy zavražení nahrazení, což asi bylo jasné. Je to menší trest, dvouminutový, víc si myslím, že nebylo potřeba. Ale oba borci dostali teď větší tresty, tedy za bitku, jak sám Bitten. Let me in, yeah.